Podporujete změnu výuky psacího písma u žáků prvního stupně základní školy? Zatím jsme se s tím nesetkali, jenom jsem o tom slyšela. Třeba to bude dobrý, nevím. Neprožila jsem to. Uvidíme. Myslím si, že je to vhodné, protože v současné době je plno dětí, které mají problémy hlavně s tou dysgrafií a tím pádem si myslím, že pro ně je to daleko vhodnější a ušetří jim to plno starosti a trápení v té škole. Já nevím, jaký bude to nový. Bude-li jednodušší, budou se jim líp učit, proč ne? A podporujete změnu výuky psacího písma u žáků prvního stupně základní školy? Víte, že jo. No, protože to je celkem takový terén, dneska se setkávají především s touhle formou, tak si myslím, že není na škodu, když ta změna přijde. Ne, protože pak budou všichni psát stejně, exli vůbec budou teda ještě psát někdy. No, určitě, protože ty písmena psací jsou dost náročný pro ty malé děti a když ta větší šla do školy, tak jako ani my rodiče jsme nevěděli, jak se už ty psací písmena píšou. Takže ty velký písmena tiskací bych tam dal určitě. Je to daleko jednodušší a rychlejší.